Zdravím všechny, tady Marfice a vás vítám u čtvrté části naší Let's Play série na hru Far Cry 4. Dnes se podíváme na nějaké ty outposty a určitě chci udělat teď tu pevnost, protože už je nečase. Je to trošku opepřít. No a pak bych se podíval třeba tady, víš jak, ještě Longinus. No. A možná ještě nějakou tu zvonici a to by bylo pro dnešní díl všechno. Jdeme na to. No a ještě tady dovednosti nějaký. Zase, vole, nabíjení za běhu. No, když jo. Proč ne? Pohyblivý cíl můžeme mířit a střet jakoukoli pistoli a zároveň tělo přesouvat. To nepotřebuji. Vozidla to přednosti opravy drží více. No, to bych potřeboval. Já řídím na kokot. Chci se přemístěvat pomocí na to těž srepes, obchodní dohoda. Nepotřebuji. No a tohle bych potřeboval, vole, injekce, ať mi to dává víc slotů, vole, protože já jsem slabý kus. Tak, jdeme na to. Jo, malinko jsem upravil detaily. By mi sralo to MSA dvakrát, tak jsem to změnil na SMAA. Jo, jo, by tomu někdo rozuměl, určitě jo. Prostě je to vylazování textury, přijde mi to teď lepší. No to měl strašně zaostřený, když to na tom videu nejde vidět, a tak co už? Hele, jelen. Sorry, batet. O, poslouží to dobrý věci. Třebuji si něco vyrobit. No, už mám větší toulec, a ještě jsem si nekoupil šíp. Musíme dát ten outpost, abych si mohl koupit nějaký ty už lepší gany, vole. A tady nechodím tady s těma těma, vole. No, ten žoldnéřský žeton, tak ho vyzkoušíme. Zkoušíme žeton. Sem přijdou, vole, rebelové, víš co, vyplení to tady, vole, a já si můžu v klidu happově koukat, víš co. Počkej Včkem, přivolat žoldnéře. No tak pojď. Jdem na to. Jeden ší. První bych chtěl vypnout asi ten alarm. Pecka. No tam je těžko oděnec, ne? Jo. Prděle! Křivé jak buta, bra. Ty vole, toho nechceš nasrat. Uf. Pičo, vole, těžko, jen si se neměl nasrat. Pičo, je, ale tady stejný. To fakt nechceš nasrat, ty vole. Pojď sráč. Yeah! Co? Žádné alarmy. Easy win, boy. Tak už jsem velký s velkým, bro. Nečum. Jo, to je ten můj žoldnér. No, byl jsi mi hovno platný, brát. Co? Nejdej mi. Nechci tohle. Co za mnou furt lezeš, vole, už vypadni. Rovnou můžeš vrátit tu minci, co jsem za tebe. Tak co tu máme? Jo, dělá ženu z jejího domova, vyražila její rodinu pistolí. Pomstěte její rodinu, zvidí velitele. Seru na to. No, dneska si vytoníme trošku pár gun, jo, vezmem si nový, vole. Můžeme dojedat, už asi nepotřebuju. Leveheart to asi ještě, jo, vepřou kůži už nepotřebuju. Leveheart, jo, brachu. Prý poslouží to dobrý věci, už to prodáváš.
Mamčina zpráva. Prodáme, vole, už si to pamatujem na spaměť. Nebojte se nic. Dej mi. Čeká za těma dveřma. No tady plno na vyzkoušení. Tak já bych třeba vyzkoušel tuhle pistolku. Oh boy. To nechceš vidět. Tady to místo tady z té mrtky. Dáme si na to tlumič. Oh boy, ty vole. Nějaký optiky, noční vidění. Asi jo. Nějakou tu luxusní. Fuj. Krutý. Jo, tak už je Pagan Min, jo. Ne. S tady stopařskou, jo. Na frajera. Myš. No. M1, jo. M1A, myslím, by se to mělo jmenovat. Tady jste gonna have escape from Tarkov. Tak si ji vezmem, no, proč ne? Musím to nějak spendovat, ty money. Já nějakáčko nechci, vole, mrtko. Co máme za optiky? Kolimátor. Máme si ty optický mířidla, vole. Tlumič, já nevím, jestli to, to potřebuji tlumič. Asi ne, já mám prodloužený zásobník. Ale na tohle si dám nějaký luxusní epický skin, víš co, třeba, oh boy. To je ono. Tak, co tady ještě máme? Epickýho. Hej, já na tohle nemám, já jsem chudej. Tak jo, musí být hodně zajímavý. A jen do piči. Jo. A šíp. Dobře. No. Si tady půjčím káru, brácho, jo. A chás. Jedeš se mnou? No jedeš? Co? Ej, nastup, já si tě platím. Ty sráčí. Tu on fakt nastoupil, hezky, vole. Čus, brácho. Jeden bombí, ale doufám, že tě nezabije moje řízení. Tak, jo, jedeme na tu pevnost. To nechci zažít. No, už nám to celkem jde. Jsem strašně rád za tu sledovanost. Jo. No, co bych tak mohl zatím říct k příběhu? No, jakože decent už to není, jo, už to trošku jede. Co? Ty vole! No, a zatím spíš věřím ty Amutě víc, než tomu Sablovi. On je takovej hrst first, víš, že bych chtěl hned do akce, tajisto, vole. To nechci zažít. Do prdele! To nikdo neviděl, jo? Co je? Tachas. Já si najmu novýho, jsi špatnej. Tady. Cesta k orientačnímu bodu, to nechci. Pevnosti. Pevnosti jsou tvrdě bráněni stanovištěmi, na který je víc vojáků, lepší obrana. Pozvěte kamaráda do kooperativní hry, aby pevnost dobíjete společně. A nebo taky ne. Tak jo. No, to trošku obejdem tady. Máme přímo pro nás připravili cestičku. Zdroj, co tam bude, vole. Oh boy. Ty vlastně co ani nevšim. Kurva. Ne, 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 ne.
Vole, to bylo kurva těž. Dobrý, tak snajpera jsem mu tam sundal. Já jsem si na to fakt měl vzít tlumič, vole, já jsem kretén, vole. Piči. To musíme udělat nejvíc steltově, jak to jde, jo. Ty vole. Hej, chas. Umlouvám se tady za střih, musel jsem se napít. Teď si to hezky observnem. Co tu máme? Oh boy. Oh boy. Oh do prdele. Tak to nedám, bracho. Jsem v prdeli. Jo, na jednu ránu. No já to asi ne. Kurva, jenom jsem je vyděsil. Nice. To by šlo. Hej, ale cichni. Ne, to je špatný nápad, kurva. Já tady nejsem, brácho. Ty pičo, to jsou luxusní mířidla, hej, takový kolimátorci fesky from Darkov, brácho. A tam je neoznačený. Find the source of the danger and eliminate it. Usráči, já tady jedu let's play, vole. To ani nedostřelí, ne? S ním to vůbec nic nedělá, vole. Co takhle ten šíp, vole? Nice. Šíp ho zasáhne, výborně. Check everywhere. Tam je zase další, co zapaluje. Co? Skapej, bra. Držubu. A teď už jenom ty těžko. Těžko hoděnce, jo, v klidu. V klidu. On the mortars. Držubu. Kurva. Nice. Tak a teď pomalu, opatrně, tady z toho posledního. Tu. To bylo kurva suchý. Já mám tu pistolku, vole. A dvojice, pecka. Tak a teď ty čokly. No já je slyším, ale nevyždím. Možná tam koušou někoho do zadku, já teď nemám čas. Ne, to jsem rozhodně nechtěl, bra. Tak pes už snad ale nepustí, ne? Tak, čekej. To prdele. Byla kováta. Nebylo to nejhorší. Prostě si to vystřílet z dálky lukem, no jako je. Ale rozhodně na tady s tou operaci nepotřebuješ, brachu. No možná na ty větší pevnosti, jo, ale tohle to je pes rádes, brachu. Shot was a tough nut to crack, but capturing Paul is going to be even tougher. Prosím. Co tva jsem dorazil, už to tady řežu. Co ti je? Ne. Už nikdo nerozváže. No I'm hostage, no tak si to užij, brácho, já jdu do prdele. Amy. Chas. Aj, ať. Čvůst, napíšu ti dopis, brácho. Tak. Ale bych to teď viděl, na úplně luxusní, jo. Outpost. Kde bychom ho mohli udělat nějaký... No, spíš pojem za Loganem.
Já nám dá nějakou šťavnatou prácičku. A bugina. Buginu si vezmu, brácho. S to umím řídit, brácho. Furt nějaký brácho, ale už tím držu hubu, srač. Tak. No to je jiný drivec. Ale já si tam potřebuji dostat... Ty vole. Joši, vrátil jsem se, jo, tady to jenom projedu. Jo, já to musím takhle, tak jsme přišli o buginu, pecka. Už tady gyrokopterů a letíme. No, odsaď už si vůbec nepamatuju, co je co za mise, ty vole. Bude těžší. Dami Asram, já ti taky naseru. Počkej, co? Dej mi. Nějaký, vyšlo. No, co tady máme, brácho? Hey Jay, my child. I was just thinking that we should work together, you and me. And now Providence has provided the means. Blessed be the Lord, my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle. That is salt. It means do what soldiers do best, even if it requires you to come to a godless country like this. As soldiers, we protect our people through our willingness to kill. And what do we need to fulfill our purpose? Faith. Guns, AJ! Guns! Without them, how else will we pass through the sea of trouble and calm the surging tides? Help me, AJ. And the Golden Path will receive their guns. Okay. Praise God. And the scales have fallen from the boy's eyes. There was a shipment leaving over the mountain by helicopter, but it went down. I need you to take this tracker and recover the shipment before the army gets it back. The Lord will provide you with transportation. What do you say? Amen. Amen. Now go! Go! Go, AJ! Ty vole. Tože my půjdeme do hor, jo? Hello, AJ. Cestovat do Himalají, ale já nevím, jestli jsem ready, brachu. Ale jo, tak se jdem podívat, no. Pojeme do lokality, kde nemůžeš jen tak. Čo? Longinus, the tracker you gave me says I'm getting close to whatever it is you need me to get. That is excellent news, AJ. But be wary when you reach the Crescent. The Royal Army has likely dispatched men to secure the Chopper's cargo for themselves. Strike them down if you must. Or speak in like a demon in the night. Co? Brácho, co to je za skřívenou postavu? Dej mi. Kyslík, tyvo, to je na čas. Prdele, to nevyšlo. Co? Kolik vydržíš, ty sráči? Zase nějaká podkožní injekce. Já nechci injekci na podkožku, bra. Podkožku, tak jo.
Tak. Co tu máme? Nějaký bedničky? Čo, Himalaje, to nechci zažít. Kde je ta bedna? Nejmi. Co? Skútr a jedem. Jsme tady. Já čabek tu se použije automaticky. OK. Do prdě. A ty sradži, nech mě pojď do prdá! Ty vole, kolik vydrží? Pojďme tady opatrně. Au! Co? Uf, pičo. Furt. Tak je pak, je to moje zboží. Jo, tady možná vevnitř? Ne. Jo, a ono to musí asi svítit zeleně. Já jsem si to nepřečet, brácho, já jsem prděl. Hej, tady je nějaký balíček. Není. Kurva. Bože, já jsem blbý. Nepotřebujeme zbraně. Ty vole, máme tři místa. Tak půjdeme tady doprava. Kyslíku máme dost, to vydržíme, vole. Easy win. Ty vole, já si furt budu dávat na hubu. To signál je dobrý. Co to někdo je? Jsem tady, vole. Pičo. Chcete se uklidnit. Uf. No. Opinička. No, kde to je? Tady to není. Tady to zazelenalo. Ty brácho, hledáme signálec. Tady seš. What was in here? Ty vole, si nemůžu ani začadit. Dej mi. Ve zase další sem běží. A, kurva, přeskočím to. Pojď mi, pojď, pojď! Oh boy. A nevím, jestli potřebuji jeho kůži. Co seš? Prdele, to je ten nahůl. Já ho nahulil, to se neboj.
prdele, kudy tam mám jít? A možná tudy. Oh boy. Já se tady ale skéruju. Ty vole, já slyším medvěda. Tak kde to je do pičí? Kacho. Samozřejmě, že to bude na tom posledním. S kyslíkem jsme na tom dobře, to dáme, vole. Ty vole, to je hrozný zvuk, ale tady to... Eagle, vole! Pojď AJ, pojď. Ukaž, že nejsi kus hovna. Ty vole, tohle bude asi nejtěžší. No, tam tudy. Nevěř do hajzlu! Srač! Kurva, už nám nechce, vole. Vím, že tady nebude nějaký intense boom fight. Tam je to. Bude nahoře. Tady, výborně. Pojď. This has gotta be it. But if it's not weapons, why did he send me here? Ne, asi. Už mě kurva posílá sem, vole. Když tady kurva nejsou ty gany! Pojďce. Ty vám musím celou cestu zpátky, nemůžu jít prostě tudy. Ty pičo! Sorry bracho, já ti potřebuji. Já nevím, kudy je to rychlejší, zkusíme tady tu cestu. To vypadá pozitivně. Pecka, přímo pro mě, brát. To si mě ani nevšimli. Tak jsme dojeli. Pičo. No tady bychom asi stejně dojeli úplně. No, chtějí po nás, aby jsme šli tohle pěšky. Už jsou tady znova. Kurva. Ty vole, ještě vrtulník, ej, tak to je epický. Jo. Já jsem bral všechny ty kyslíky, vole, teď mi to nebude stačit. Pojď, AJ, pojď. Pecka. Čus, borec. Jeden. One surprisingly small box, as requested. I thought it was gonna be a weapons shipment for the Golden Path. That's why I went.
and it is appointed unto men once to die. But after this, the judgment. They lied to you. You know this. People call it the circle of life, but life is built on a pile of bones. You eat, or you are eaten. Animals call it survival. Humans call it business. Are those... Business, AJ. Terrible business. Business. I was saved by a bullet to the head. It killed the old me, the terrible me, one you would have called a warlord. But that bullet, it made a hole in my skull that allowed the light of God to slip in, and I was baptized by the waters of Coca Falls. So those diamonds... Leviticus 17:11. For it is the blood that makes an atonement for the soul. These are remnants of my past transgressions. Each diamond is a sin, and my hands have committed many. And the weapons for the Golden Path? They will have them. And better. Go! Tell Amita and Sabol they will be getting their weapons. And they may also want to know that the Blue is preparing a large shipment of opium at the old tea factory. Wait, opium? Another terrible business, AJ. Now go and tell them, and when you are finished, come see me, for the Lord's work is never done. Hodně dobrá mise, pecka, bráchu. Tady to zapíšeme a v příští části pojedeme hlavně ten příběh. Doufám, že se vám to líbilo. Díky moc za sledování a uvidíme se v dalším díle. Tak čus.